klepat do kopce 5 hodin, nebo jedet lanovku, teď mi to řekni do očí. To už máme jenom 50 km domů. 50 km domů, no, to a co je to, přes, stoup, to přes, stoupání? No přes kopec, no. Přes kopec. 1300 si říkal? Hej, to už... To už jsme našli po 400, že? Určitě, no jasně. Jsme se rozhodli v panáčku. Šlapeme, poslí. Žádná lanovka? Žádná lanovka. Já nevím, co na to říct. Morná cesta, elektrikáři nám lezou na nervy. Já se snažím. Nevadí, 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 nevad